Zdravíme všechny letňáky a letňačky a vítáme vás u tohoto videa o robotice. Hasta la vista, baby. Původní plán bylo, že bychom vyrobili nějakého super prostě robota, ale zasekli jsme se u autobusových dveřích. No dobře, nejdřív si to musíme všechno představit. Třeba tohleto, tak to je motor. Holky se pokoušely postavit hodiny? Nějaký rychlý, ne? Kde to žijeme? No, nakonec se nám to povedlo. Co jsme udělali? Udělali jsme automatické hodiny, které se otačí podle toho, v jaké blízkosti je tento senzor předmětu. To znamená, že když to pustíme, doktore Tome, tak když je to teďka blízko k nějakému předmětu, tak se to bude otáčet o trochu, ale když to dáme daleko, jezdí, tak to bude otáčet víc, o větší kus. To je dobrý začátek, ne? A hodiny fungují. A tady to je naše krabice, ve které byly všechny elektronické součástky. A kromě toho tam byla taky kostka, ale to není jen tak ledajaká kostka, je to mozek celé stavebnice. A pomocí těch očí se dá vyrobit třeba auto. Co stavíme, holky? Autíčko. Autíčko stavíte? Ano. K tomu asi budete potřebovat ještě další dvě kola. Já si nemyslím, my se nastačíme s dvěma. A už máme konečný výtvor, to se nám to ale docela povedlo. No a tímto se s vámi loučíme a u dalšího našeho videa zase brzy naschle.